Město Cheb se daří získávat nejrůznější ocenění. Poslední dvě připomené následující reportáž. Stavby vedoucí obdržely na soutěžní přehlídce Brick Award 2012-2013 cihla v 21. století cenu České komory autorizovaných inženýrů a techniků za provedení rekonstrukce kulturního centra Svoboda v Chebu. Soutěž se koná každý rok, v posledním ročníku se jen v této kategorii vybíralo z celkem 54 staveb. Druhou celostátní soutěží, kde CHEP uspěl, byla soutěž Zlatý erb 2013. V letošním již 15. ročníku bylo vyhlášeno sedm kategorií. Dostali jsme se do finále jako nejlepší web Karlovarského kraje a v tom finále jsme skončili na devátém místě v celé republice. A kromě toho jsme obdrželi zvláštní cenu ministra vnitra za bezbariérové stránky. Bezbariérové stránky spočívají zejména v tom, že nevidomí nebo jinak handicapovaní lidi se k těm stránkám mohou dostat lépe, jsou pro ně přehledné a zejména pro ty nevidomé jsou čitelné, i když na ně nevidí. Jsou pro ně čitelné tak, že ten záznam se převede do zvuku, do zvuku a oni se poslechnou. Město stále hledá vylepšení svého webu. V dalším období se bude řešit grafická úprava webových stránek, které sídlí na adrese www.cheb.cz.